Chlapci, v podstatě jsme neměli štěstí, padli jsme na proklaté gali, nalité kouzelným nápojem a na jejich hafana. Proti jejich dvojmužné převaze jsme nezmohli nic. A museli jsme... utíct. Ne, to přímo ne. Opustili jsme loď poněkud ve spěchu, řekněme. Plavu a voda byla ledová. Ne, byla akorát. Byla ledová. Nebyla. Tudíž, chceš se vyhnout potížím? Vyhni se galským lodím. Co se týče ostatní? Žádné slitování. Jo. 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 Loď na pravo boku. Jo. Připravit na steč. Napnout Artemuzi! Klid, děvče, jen klid. A navíc to je nesmysl napnout Artemuzi. No proto, taky jsem si říkal. Kolik vidíš lodí, babo? Jednu, kapitáne! Vypadá malá! Je egyptská, kapitáne! Egyptská! Egyptská, výborně. Tak si to rozdáme. Ipso facto et manu militari. Rojdoško? Všichni na svá místa! Poskon, dvojnům, trombon, pusti žebříky! Paličák, kudla, smrťák! Zkástou z kasatu! Všichni na steč! Jsem král světa! Piráti! Mamo, piráti! Koukněte, to jsou piráti! Rychle musíme pryč! Piráti! Tady! Galové? To snad ne. Nemáš tam sekeru? Dej mi to. Všichni stranou. Pardon. Hej, opatrně tam dole! Co to dělají? Vyčasku! Vysrami! Podvodníci! To je podraz! Potopte se sami, to bude lepší! Dobře vědí, s kým mají tu čest, co? Ano, jsou to staří známí. Často si spolu vyjíždíme na moře. Vidíš? Hlubina volá hlubinu. Abyssum, abyssum in vocat. Ty latinský citáty si strč, víš kam.